Street culture. Street culture. Tak, dobrý večer, posloucháte Street Culture, a to sice Street Culture představuje Balkony TV Prague. Co je to Balkony TV? Nám přišla říci produkční pražské redakce Balkony TV Lucy. Dobrý večer. Tak Lucy, co je to Balkony TV? Možná nám říct něco o její historii, o historii Balkony TV? Jasně, tak Balkony TV.com vznikla vlastně v roce 2006 v Dublinu. Jejím zakladatelem je Stephen O'Regan a společně se svým spolubydlícím Timem Milletem a ještě jednou slečnou Pauline Freeman se rozhodli, že prostě zpropagují méně známé především hudební projekty a hudebníky, nejprve teda v Irsku v Dublinu. No a později se mu rozroste ty lokace Stephenovy do Hamburku, do Londýna a následně dá se říct, že během loňského a tohoto roku se Balkony TV.com rozrostla do dalších několika lokací a momentálně mají 23 měst a mezi nimi je Praha. Nevíš třeba, jaká byla základní myšlenka Balkony TV, nebo co napadlo ty pány, kteří to založili? Jako uděláme Balkony TV, budeme nazvat kapely, natočíme to? Tak já myslím, je to spekulace, protože Tom Millet sám je vlastně hudebník a muzikant, takže si myslím, že to vzniklo tam, že taková ta domněnka, že někteří lidi jsou hodně dobří a přitom je o nich málo slyšet. A že je dobré, že by bylo dobré je nějakým způsobem představit širšímu publiku, aby ti lidi získali větší diváckou základnu, nějaké fanoušky a aby se jich třeba všimli taky nějací lidi z hudebního průmyslu, kteří by jim mohli pomoct prorazit. A ta myšlenka si myslím, že se odráží potom i u těch dalších lokací a je to důvod, proč do toho ti lidi jdou, proč ty videa natáčejí, proč je uploadují a proč tu produkci tady tohle pořadu dělají po celém světě. Ještě mě zajímalo, mluvila jsi vlastně o těch lokacích, kde se vysílá Balkony TV. Je nějaká nejoblíbenější lokace posluchačů? Je to třeba ta původní v tom Dublinu, nebo... Tak jasně, že když se podíváš třeba na YouTube nebo vůbec na ty odkazy Balkony TV.com, tak největší základna fanouškovská je opravdu Dublin, Londýn, Hamburg, protože to jsou původní lokace a už jsou docela etablované a ti lidi jako chodí na ty weby pravidelně a ty novější lokace se teprve fanoušky získávají, což je i naše momentální situace. A jedeme hlavně přes Facebook vlastně, co se týče toho fanouškovství, takže pokud se na nás díváte a máte nás rádi, tak si nás odlajkujte. Myslíš, že to pomáhá, ale když se někdo odlajkuje, máš přátelé na Facebooku, nebo Balkony TV má fanoušky na Facebooku? Je to určitě lepší i z toho důvodu, že třeba bychom rádi někdy v budoucnosti měli nějaké sponzory, abychom to celé neinvestovali sami. A co se týče sledovanosti a oblíbenosti, tak určitě je to jako důležitý faktor. A česká redakce Balkony TV Prague vznikla někde na přelomu 2010-2011? Přesně tak, my jsme ten launch měli loni v listopadu 2010, takže 1.11.2011 teď budeme mít jakoby první rok, budeme mít narozeniny. OK, a jak se vlastně projekt dostal do Prahy? Ho někdo našel tady z tvých známých, nebo ty přímo a v podstatě si se o něj zajímala sama, nebo to byla nějaká vyloženě náhoda, že někdo někoho oslovil, potkal? Bylo to tak, že vlastně původní nápad, to je založit tu Prahu, je Jiřího Papouška, který nějakou dobu pracoval v Irsku, v Dublinu a tam právě se seznámil nebo viděl se Stephenem osobně. A když jsme se poznali loni v létě, tak mi právě vyprávěl, že ho to hrozně nadchlo a že tenkrát, když se vrátil z Irska, tak měl v plánu, že by něco takového rozjel v Praze a pak se k tomu 2 roky nedostal. A já jsem prostě se rozhodla, že ještě ten večer jsme poslali z té hospody, ve které jsme seděli, Stephenovi e-mail, že prostě děláme Prahu a Stephen napsal... A rozhodlo se to v hospodě. Přesně tak, samozřejmě. Rozhodlo se to v hospodě jednoho hezkého letního večera. Na zahrádce teda. Byli jsme vevnitř, ale protože kvůli Wi-Fi. A to je divný, myslím si, že jste seděli někde na nějaký terásce. Ne, kvůli Wi-Fi jsme seděli vevnitř a
Poslali jsme ten mail a on nám odepsal, že je great idea. Napsal nám všechno, co k tomu potřebujeme za vybavení. Z toho jsme měli snad jenom jednu jedinou věc, nicméně jsme mu napsali, že všechno máme a jdeme do toho. A jasně, on žádný jiný požadavky neměl? No, měl požadavky na to, že budeme pod ním, že všechna videa se budou dělat pod balkonytv.com a nebo pod společností Balkony TV Global Limited a pod jeho jménem, pod jeho accountem na YouTube. A že musíme dodržet tu kvalitu, kterou mají ty ostatní videa, co se týče obrazu i zvuku. A právě k tomu nám popsal všechny ty různé přístroje, které budeme potřebovat, včetně kamery s mikrofonem a podobně. A my natáčíme na foťák, mikrofony máme externě. A ještě mohl bys představit ten tým váš vlastně aspoň tak nějak trošku, aspoň tedy tak sečíst ty lidi. Přesně, tak na začátku nás bylo, dejme tomu 5 a následně se nám ten tým rozrostl. Máme teď už 3 moderátory, 2 holky, chlapa, že jo, Alba, Starda, Ivetu a Evu. Pak jsme 3 produkční. Jiří momentálně projekt jakoby odpočívá, vzal si dovolenou delší a předal to my. Pak ještě je tam Miky a Maruška. No a pak lidi, bez kterých by se to vůbec neobešlo. A to je naše editorka Zuzka a zvukař. Zvukařů se nám vystřídala spousta a momentálně se dá říct, že máme 5. zvukaře Péťu, který je tady dneska se mnou. Ano, a my Péťu rovnou vítáme tedy. Ahoj Péťo. Já vítám všechny posluchače Rádia Street Culture a jo, jasně, budu si povídat takhle trochu míň. Je to pěkně povídáš. Jo, je to krásný. Hezký hlas máš. Mimochodem, já ještě teda, než začneš povídat dál, tak tedy právě Péťa je vlastně hlas, který bude znít éterem přesně v tento čas od vlastně posledního týdne v srpnu a pak už pořád skoro. Tak já nevím, jestli tolik chvály jako unesu z obou stran, jako takovýhleho proma. Každopádně jsem rád, jako, že jsem se dostal k tomu projektu Balkony, přestože jsem byl jako na poprvé odmítnut, ne teda přímo tady Lucy, ale vlastně jednou mojí kámoškou, která mě k tomu zase zpětně přivedla, takže já jsem rád, že se na tomhle můžu podílet, no ani jsem nevěděl, že už jsem teda 5. To je pro mě docela jako já být tebou, tak si dám trošku pozor, vypadá to na docela vysokou úmrtnost. No, a snažím se všechny jako tak vždycky zblízka si jako odstranit všechny další zvukaře, ne, tak byl bych rád za nějakou jako podporu určitě do budoucna, ale to asi je úplně o něčem jiným. Jasně, když už s tebou mluvím, tak zvuk je docela důležitý, že jo? Když nahráváš muziku, asi to není úplně jednoduchý. Není, ale to, co my tam děláme, tak jako není nějaká náročná věc, že bychom tam hodinu připravovali jednu kapelu, aby se mohli zvučit jako na koncertě, to určitě není. Hrajeme vždycky jednu písničku nebo nahráváme jednu písničku od každé kapely a ta příprava zabere vždycky tak třeba 15 minut a můžeme jako v klidu nahrávat. Jasně, především tam máte většinou akustický kapely, že ano, takže, nebo kapely elektrický, které se převlečou do akustického podání. Snažíme se to trošku jakoby ty kapely osekat, aby je to vlastně v jejich zájmu, aby ten výsledný zvuk stál za něco, protože některé věci prostě třeba jako bicí, velký bicí tam prostě nejsme schopní nahrát, protože to pak zkazí výsledný zvuk celé té kapely. Nicméně to je možná i otázka trošku na Lucy. Máte třeba nějaký cíle? V podstatě vím, že cíle asi možná máte, důležité jsou prostředky. Zkrátka, dejme tomu zkvalitnit, dejme tomu vybavení zvukové, abyste mohli nahrávat ty kapely, které hrajou elektricky. Takový cíl teda nemáme, protože ten základ toho balkonu je právě ta kouzlo, je ta akustika. A pokud jsou muzikanti fakt nadšenci, tak jsou schopni dát aspoň jednu ze svých skladeb prostě do té unplug verze. A je to i z organizačních důvodů, protože pokud se nám tam nějaká kapela šteluje půl hodiny, což je vlastně natáčecí čas pro jednu kapelu, a následně se zase půl hodiny balí kvůli 5minutovému záběru, tak je to docela jako neefektivní. Jo. Takže je to i z těch časových důvodů. Navíc natáčíme vždycky na místech, kde bydlí lidi v těch domech. Chodí lidé na balkon za vámi? A někteří se chodí podívat, cože to je a jsou z toho nadšení a někteří nám chodí nadávat. Takže jakmile se nám objeví kapela s kopákem, tak v poslední době si nezahraje. Ten kopák prostě jako vytáhnout nemůže, možná protože... Trošku bych
trošku bych otevřel tu kuchyň. Jaký zvukový vybavení tady používáte? To je teda spíš asi na tebe. Tak jasně, nebudu jmenovat značky, aby jsme jim nedělali takovou reklamu, ale nahráváme v podstatě nahráváme na nahrávadlo digitální, na který jsou připojení 2 externí mikrofony, plus vlastně to nahrávadlo samotný má svůj vnitřní mikrofon, takže reálně nahráváme na 3 mikrofony. Jasně. A to musím říct, že tady tyhle věci nám byly zapůjčeny od našeho zatím prvního a posledního sponzora, a to jsou Kytary.cz. Jasně, vy jste v podstatě váš první balkon, jestli byl první? Měli jste zatím 2 balkony? Nebo 3 balkony? Teď točíme na Výtoni a to už je naše 4. lokace. Dokonce, ale jeden čas jste točili právě někde tam u těch Kytar.cz, že jo? Na tom pražského povstání, ano. Jo, to byla 2. lokace. Jo, začali jasně. jsme na Invalidovně, jste nás vyhodili ještě než jsme začali vysílat. A následně jsme byli na pražského povstání, no a potom vlastně Výtoň, takže 3. lokace je Výtoň. Dobrý. Ještě na tebe už mám dotaz, prostě jsi říkala, zmínila si Kytary.cz, což nějaký váš sponzor, on vám předpokládám asi dodal to vybavení nějaké. A jak bylo těžký získat na takový to nejistý projekt v podstatě, nebo on už byl asi zaběhnutý v tu dobu, že jo, ale bylo těžký zkrátka získat projekt na nevýdělečný projekt nějakého sponzora. Kytary.cz jsou možná docela silný sponzor, si myslím, nebo zvučný mezi muzikantama. Já myslím, že v tom Filip viděl příležitost, že v tom vidí, že jako se to bude dál rozvíjet a že být jako mezi prvníma se mu vyplatí, takže takhle asi. Balkon je otevřen všem, že nemáme vyhraněný směr, můžete přijít s jakýmkoliv žánrem, který hrajete. Už u nás byl i hip-hop, na což jsme pyšní, přišli Prago Union. A jediná podmínka opravdu je se snažit se tu hudbu dát co nejvíc akusticky. Když si teď vlastně mluvil o těch podmínkách, tak to bych se docela rád zeptal, kapela nějaká, tak nás třeba poslouchá, říkají si, já bych tam chtěl hrát, tak je nějaká možnost vás později kontaktovat a mají šanci, jakože byste je pozvali teda? No jasně, stačí si najet na stránky balkonytv.com lomítko Prague, nebo tam už na tom si najdete lokaci Praha a je tam kontakt na mě, takže když na ten kontakt napíšete e-mail, že byste se chtěli zahrát, jmenujete se tak a tak, je vás tolik a tolik, tak já vám pošlu čistě organizační informace a natáčíme každou neděli mezi 11. a 15. hodinou. Třeba kdo byl u vás asi takový nejznámější? Tak asi ten nejznámější, koho určitě znají všichni, byl Javi Baumaxa. A nebo Čokovoko. Auto Xaviera Baumaxa bych se zastavil. To bylo vynikající video a to je, mě by zajímalo, jak se takhle chová Xaviera Baumaxa, každý ho přece nepotkal osobně. Tak Javi teda na natáčení přijel pozdě, protože se ztratil a bohužel ten den dokonce byla výluka tramvají, takže nakonec k nám musel dojít pěšky a tak dále. My jsme si úplně nepadli do oka, abych řekla pravdu, protože my už jsme byli na balkoně ten den docela dlouho, většina z nás už měla pomalu úžeh, úpal a podobně a když Xavi dorazil, tak ten zase naopak byl dehydrován a potřeboval si odskočit a my bohužel na té lokaci záchod nemáme a když se to Xavi dozvěděl, tak řekl, že už to ale dál držet nebude. A tudíž jako jediný zatím zanechal na našem balkóně i jinou než hudební a psanou stopu. Je to teda DNA stopa. No, určitě no, teď mě možná tak napadá, že vlastně on nám tak pokřtil možná tu stou kapelu už tak jako dopředu, takže těžko říct, jako jestli on se zrovna trefil do toho, že by byl stý muzikant nebo kapela na balkóně. Ale jenom asi by se slušelo říct, že jenom teď ta malinká ta odbočka, že už jsme měli tu 100, tak k poslednímu videu máme vlastně 112 kapel na balkóně, na pražském. Street culture. Street culture.